Tak. Další Kaolin. První závod, rok 2025. Snažím se nějak aktivovat. Ty jsi aktivovaná furt? 4, 3, 2, 1, start! Tak jo, nádhera. Co? Tak a jdeme šup šup. Nezdržujeme se. Tady je to fakt dobrý. Jo, jo. Tady ještě jo. Aha, dobře ty. Už to začíná. Pojď. A jedno poběž. On dorazí. Takže vláčičko bude. Do prčic. Potáh. Vezmu to svůsaklý už, to už je jedno. A kočička. Mňau. Jo, jo. No jo. Ty. Tady to jde. Trošku. Přesně tak. Jau, já jsem se zašprajt. Já jsem se chtěl provalit. Já si to menší. Pojď, jsi šikovná. Žeru tě. Kdo řekl, že dirty bude špinavý, ty vole? I kdybychom byli poslední. Hlavně, že si to užíváme. Tak dolů. Už jsme předběhli 2. Nahoru! No pojď. Tak, seš dobrá stejně. Šup přede mě, běžte. Já to proběhnu. Šup. No jo. Já, ahoj. Pane. Ahoj. Mám velkou hlavu. Jo, děkuju. Do tebe, prosím. Já jsem myslel, že zvracet. No to taky můžeš, ale než by